Tento prapor přináší papež František do Redipulie, kde se pomodlil u památníku obětem první světové války a vzpomněl na oběti všech válečných konfliktů ve světě. Vojenský ordinář arcibiskup Marciano říká, je to modlitba v širším smyslu znamení jednoty, míru a společenství. V chrámu svatého Petra si udělilo svátost manželství 20 snoubenských párů z římské diecéze za účasti papeže Františka. Jedna z nevěst Laura říká, prosím, děkuji a promiň, to budou slova našeho domova. Marco dodává, začal jsem číst a sledovat papežovy promluvy i na Facebooku. Za týden navštíví papež František Tiránu v Albánii jako cíl své čtvrté zahraniční apoštolské cesty, 21 let po návštěvě Jana Pavla II. Don Paloka z Vatikánského rozhlasu říká, mezináboženský dialog je dnes tradicí a kapitálem naší země. Navštívíme dvě právě restaurované komnaty papežského apartmánu ve vatikánských muzeích, které vyzdobil Pinturicchio a jeho žáci pro Alexandra VI. Jak vysvětluje profesor Nesselrad, nejsou to fresky, ale malby na sucho, podobně jako se tvoří olejomalby. Na okraji korejského hlavního města se italský misionář a 600 dobrovolníků starají o lidi bez přístřeší, staré a opuštěné na ulici. Otec Bordo říká, odpovídáme na primární potřeby a poskytujeme jídlo a oděv, snažíme se znovu vrátit potřebným lidskou důstojnost. Církev je matka a učí nás skutkům milosrdenství. To řekl papež František během středeční generální audience a připomněl, že dobrý vychovatel nestrácí čas v detailech, ale snaží se předat to, co je opravdu podstatné. A podstatné je podle Evangelia milosrdenství. Nejedná se o nějaký možný postoj, ale o přikázání, jež dal Ježíš apoštolům. Buďte milosrdní, jako je milosrdný váš Otec. Milosrdenství se nedá vyučovat, ale pouze dosvědčovat. A to dělá církev jako matka. Vyzývá všechny, aby dávali najíst a napít hladovým a žíznivým, aby oblékali nahé a těšili nemocné, navštěvovali vězně a byli s těmi, kdo jsou opuštění a umírají sami. Za krátkou dobu navštíví papež František Albánii a již nyní upozorňuje na sílu svědectví jedné albánské ženy, matky Terezy z Kalkaty. Byla ženou, která se pouze neobětovala chudým, ale jak říkala, nechala se jimi pohltit. Stávejme se všichni aktéry života v milosrdenství. Snažme se nakazit svět tímto příkladem a povede to k překonání všech bariér, jež stále více způsobují války a boje. Návštěva svatého otce u památníku v Redipulia chce připomenout, že válka není nikdy prostředkem k dosažení spravedlnosti a k vyřešení politických a sociálních neshod. O návštěvě papeže Františka v Redipulia a jeho modlitbě za oběti všech válek hovořila naše redaktorka s arcibiskupem Marčánem, vojenským ordinářem pro Itálii. Více v prvním příspěvku. Zpívavy ke svatému Petru. 100 let dělí papeže Františka od první světové války. Tragédii, která začala v létě 1914, prožil i papežův dědeček, který pocházel z kraje Asti od řeky Piavy. Tváří v tvář konfliktům v Iráku, Sýrii, na Blízkém východě a na Ukrajině připomíná svatý otec oběti všech válek. V této příležitosti se vydal na vojenský hřbitov Sacrario Militare v Redipulia v provincii Gorizia u italsko-slovinských hranic. Svou návštěvu ohlásil již v červnu, když přijal na audienci členy sboru karabiníků u příležitosti jejich 200. výročí založení, hovoří vojenský ordinář pro Itálii Monsignore Santo Marcello. Il Papa viene a pregare. Papež se přišel modlit za dar míru v době zvláště kritické pro celý svět. Chtěl si vyhradit čas a prostor na modlitbu, neboť papež, který se modlí, je papežem, který věří. Věří v modlitbu, v její sílu a účinnost. Myslím, že je to také symbol i varování pro celé lidstvo. E poi credo anche come simbolo e come monito per l'umanità intera. Památník padlým v Redipulia byl postaven v roce 1938 na památku 100 tisícům padlých italských vojáků během první světové války. Je to hřbitov a je to zároveň posvátné místo, neboť kde je člověk, tam je i Bůh, je i tam, kde jsou ostatky zemřelých. Zároveň je to památník,
který odkazuje k míru a smíření. Protože jsou zde pohřbeni vojáci různých národností, kteří nejprve bojovali proti sobě a nyní jsou pohřbeni na stejném místě. Papež František nejdříve uctil památku obětí na rakousko-maďarském hřbitově ve Foliano di Redipulia. Sloužil zde mši svatou, v jejímž závěru se modlil za oběti všech válek, bez rozdílu národnosti, víry či kultury. Papež, myslím, uznává pouze jediný prapor. Prapor boží lásky a milosrdenství. Pod tímto praporem se koná modlitba a není to jen modlitba katolického papeže katolické církve. Je to modlitba katolického papeže, který věří ve společenství, věří v mezináboženský dialog, který je účinný a směřuje ke stejnému cíli. Řekl bych tedy, že je to modlitba rozšířená, která chce být znamením jednoty a hlubokého společenství. V neděli papež František slavil mši svatou s udílením svátosti manželství ve Vatikánské bazilice. O očekávání této události hovořila naše redaktorka z dvojicí snoubenců. Papež František má velmi rád rodiny a manžele, kteří i v dobách krize neváhají přijmout závazek, který mnohé jiné vede k obavám a strachu. Nazval je statečnými lidmi a právě proto chce být sám přítomen a požehnat jim při udílení svátosti manželství. Obřad se uskutečnil v neděli ve Vatikánské bazilice, kdy si svátost manželství udělilo 20 dvojic z římské diecéze. O nejkrásnější den svého života se tito lidé chtěli rozdělit i se svatým otcem jen několik týdnů před zahájením biskupské synody o rodině. Pro papeže Františka je to první příležitost od jeho nástupu na Petrův stolec, kdy povede liturgii s udílením svátosti manželství. Jeho předchůdci to již několikrát udělali. Svatý Jan Pavel II. V jubilejním roce 2000 celebroval slavnost pro novomanžele z různých částí světa. Ti, kteří vstoupili do manželství v neděli, prošli různými cestami, od dlouhých zásnub až k soužití. Některé dvojice již dokonce mají děti a jiní prošli zklamáním a neúspěchy, než se dočkali svatebního dne. Zajímavá byla i cesta k manželství Laury a Marka. Ona má 34 let, je z Casarety, vystudovala archeologii. On má 32 a dosáhl již úspěchu jako tanečník. I když měli již určené datum svatby, rádi přijali pozvání svatého otce. Io non lo considero un papa, per me è un papa papà. Nepokládám ho za někoho vysoce postaveného. Pro mne je to papež tatínek, protože má bezprostřední přístup k lidem, zvláště k dětem. A to mne velmi oslovuje. Takže když jsme se o tom dověděli a byli jsme na setkání se snoubenci, každé jeho slovo bylo pro nás velmi důležité. Jeho slova jsme také vložili do našeho svatebního oznámení. Nevědomky mne to více přivedlo ke všemu, co je spojeno s církví. Když slyším papeže, je to pro mne zásadní a velmi důležité. Začal jsem ho sledovat i na Facebooku, abych měl možnost ho slyšet i tehdy, když není možnost přijít v neděli na náměstí svatého Petra, nebo ho sledovat jiným způsobem. Rád čtu jeho promluvy. Laura s Markem se zúčastnili setkání papeže se snoubenci letos 14. února. Také oni obdrželi pouzdro na snubní prsteny. Vzali si k srdci papežova slova a inspiraci pro křesťanské manželství, pro řemeslnou práci, kterou je třeba konat každý den. Když řekl ta klíčová slova, prosím, děkuji, promiň, stala se našimi domácími výrazy, takže se promítají do našeho běžného života. Dříve jsem se uzavírala, když jsme se neshodli, takže Marko mi často tato slova připomíná, abychom nekončili den bez toho, aniž bychom se usmířili. Tato nauka byla pro nás velmi zásadní, pomohla nám dobudovat náš vztah a vytvořit základy pro budoucí společný domov. Tento domov se začne uskutečňovat s požehnáním papeže Františka. Oženit se před samotným papežem, to je opravdu splnění všech přání. Nemohli jsme si přát víc, je to další požehnání.
Albánie očekává s radostí návštěvu papeže Františka v neděli 21. září. Bude to po 21 letech od návštěvy Jana Pavla II. Více v další reportáži. Po 24 letech od pádu totalitního režimu je dnes Albánie zemí na cestě transformace a připravuje se přivítat papeže Františka, který zemi navštíví 21. září. Apoštolská cesta bude krátká, potrvá pouze 14 hodin. Svatý otec bude slavit mši svatou v Tiraně. Setká se s představiteli jiných náboženství, pozdraví místní církev a setká se s dětmi v centru Betánie. Po 45 letech diktatury nese země stále břímě své minulosti, ale dívá se s nadějí směrem k Evropě. Papeži přinese posílení v této naději, jak říká vedoucí albánské redakce Vatikánského rozhlasu Don Marian Paloka. Podařilo se jim na Balkáně sestavit vládu národní jednoty, která spojuje muslimy, pravoslavné i katolíky a mezináboženskou radu, která velmi napomáhá k této rovnováze. Je to příklad harmonie. Papež přichází, aby řekl všem lidem, je možné pracovat společně. Mezináboženský dialog je v Albánii velkou tradicí a naším kapitálem. Nedospěli jsme však k němu snadno. V Albánii se setkává i střetává východ se západem. Dříve soupeřila Osmanská říše s křesťanstvím. Pak přišla diktatura, která se snažila vymítit všechno náboženské. Náboženské soužití v Albánii se tedy rozvíjelo po staletí a Albánci díky Bohu pochopili, že je lepší vzájemně se přijímat se všemi odlišnostmi, než vést mezi sebou bratrovražedné války. Dějiny Albánce poučily, že je pošetilé nepřijímat rozdíly a vzájemně se vylučovat. Mrazivé zkoušky a utrpení minulého režimu vystřídala v Albánii doba dlouhé a pracné transformace. Byl to Jan Pavel II., který zemi podpořil na cestě k demokracii při své návštěvě 25. dubna 1993. Bylo to svědectví lásky papeže k zemi, která tolik trpěla, k zemi, v níž církev tvoří menšinu z pohledu statistiky, ale která je poznamenána krví mučedníků. Papež povzbudil zemi, která byla zraněná obdobím diktatury, a povzbudil národ v době, kdy to opravdu potřeboval, na prahu nové etapy. Papež se setkal s lidmi a zanechal jim důležité poselství do budoucnosti. Bylo to večer před návratem do Říma, na náměstí Skanderberg. Toto prostranství bylo po dlouhá desetiletí náměstím diktátora, ale ten večer se stalo papežskou katedrálou. Papež zde povzbuzuje, oceňuje a také udává orientaci. Vzpomínka na jeho návštěvu je dosud živá v paměti mnoha Albánců. Zanechal této zemi znovu zrozenou církev, protože při své návštěvě vysvětil 4 biskupy. 3 z nich přežili komunistické vězení. 4. byl nynější arcibiskup Tirany, který nyní přivítá papeže Františka, jehož všichni očekávají s velkou radostí. Papež František navštíví 25. listopadu Evropský parlament ve Štrasburku. Pronese zde projev před poslanci na zvláštním zasedání. Ve čtvrtek to oznámil ředitel tiskového střediska Svatého stolce páter Federico Lombardi a prezident Europarlamentu Martin Schulz. Právě on pozval svatého otce při své návštěvě ve Vatikánu 11. října 2013. Program návštěvy Štrasburku se bude ještě upřesňovat. Bude to 26 let po návštěvě svatého Jana Pavla II. V této instituci. Ve středu při generální audienci pokračoval papež František v cyklu katechezí věnovaném církvi.
Zaměřil se na definici označení církev jako matka. Matka, která učí skutkům milosrdenství. Věřícím na náměstí svatého Petra papež vysvětlil, že milosrdenství obrací srdce i život a může regenerovat lidskou osobu, umožnit ji znovu se začlenit do společnosti. Papež Bergoglio v této souvislosti poukázal na praktické příklady svědců a blahoslavených, kteří kráčeli po této cestě. A zavzpomínal i na své působení arcibiskupa Buenos Aires. Ve čtvrtek dopoledne přijal papež na audienci prezidenta Tuniské republiky Mohameda Mocefa Marzoukiho. Jak uvádí vatikánské tiskové středisko, při setkání se hovořilo o posílení dobrých vztahů mezi Svatým stolcem a Tuniskem a o dalších tématech společného zájmu, jako je podpora míru, mezináboženského dialogu a ochrana lidských práv. Zvláštní pozornost se týkala svobody vyznání a náboženských svobod, stejně jako odmítnutí každé formy násilí a extremismu. V neděli před modlitbou Anděl Páně se svatý otec zastavil u tématu bratrské napomínání v křesťanských společenstvích. Je to postoj opatrnosti, pokory, péče o člověka, který se dopustil chyby, kdy je potřeba se vyvarovat slov, jež zraňují, neboť i slova mohou zabíjet, zdůraznil papež. Nakonec vyzval přítomné, aby se zbavili hořkosti v srdci, jež vede k hněvu a osočování, což je v rozporu s křesťanským jednáním. Restaurátoři vatikánských muzeí vrací krásu malbám v pokojích papežského apartmánu Borgiu, jež jsou dílem Pinturicchia a jeho žáků. Více v další reportáži. Renesance se obrací zády k toskánskému velkovévodství a na konci 15. století se přesouvá do Říma, města můz a papežů, které vítězí nad vyhlasem rodu Medičíských. V roce 1942 se Rodrigo Borgia sotva byl zvolen na papežský stolec a přijal jméno Alexandr VI, rozhodl svěřit Pinturicchiovi a jeho spolupracovníkům výzdobu svého apartmánu. Dnes je zde část sbírky moderního náboženského umění vatikánských muzeí. Záliba v okázalém přepichu nově zvoleného papeže využila talentu umbrijského mistra, který byl schopen vytříbených a jemných nástěnných maleb. Těmto barvám nyní vracejí lesk a svěžest pracovníci restaurátorských laboratoří vatikánských muzeí. Laboratorní analýzy a techniky očištění jsou velkým přínosem pro malířský cyklus, který zůstává v dějinách umění jako nejvíce přelomové dílo své doby. Hovoří Arnold Nesselrad z technicko-odborného oddělení vatikánských muzeí. L'appartamento Borgia è il più antico. Borgiův apartmán je nejstarším dosud existujícím papežským bytem. Jeho výzdoba velkou skupinou malířů trvala 2 roky. Umělci použili zvláštní techniku, aby dokončili zadaný úkol v tak krátkém čase. Používali především techniku na sucho, podobným způsobem, jako by malovali spíše na plátno na stojanech než na zdi. Pak je zde lakování a obvyklé pozlacení. A my musíme dobře rozlišovat všechny použité techniky, abychom zvolili správná rozpouštědla a chemické prostředky a nepoškodili ty části, jež vyžadují odlišný postup. Malířský cyklus Pinturicchia byl inspirací pro Rafaela, který vyzdobil freskami apartmán Julia II. O 15 let později. Mezi štukami, ornamenty a reliéfy probleskují opět zlaté ozdoby, ale i tmavé postavy, jako ty sotva obkreslené štětcem umělce v Borgiově apartmánu známém jako Sál tajemství. Freska vzkříšení je hlavním motivem tohoto sálu. Na obraze papež zastupuje panu Marii, což není poprvé. Během restaurování jsme však mohli vidět zblízka, že jsou vyobrazeni i američtí domorodci. A děje se tak bezprostředně po objevení tohoto kontinentu.
scoperta dell'America nello stesso anno in cui si poselství papeže in questa sala gli vskříšení qui proprio con la risurrezione che se tedy dostává do celého světa messaggio la rivelazione i na nové světadíly nel mistero della risurrezione. Nyní jsme dokončili dvě komnaty a pracujeme na třetí, kterou vyzdobil Pinturicchio. To potrvá několik let. Pak budou následovat další dvě komnaty, které vyzdobil jiný malíř. Poi ci sono due altre stanze Pier Matto d'Amelia, che sono state decorate da un altro pittore. Takže nás ještě čeká hodně práce. Poi la continuazione di questo lavoro. Korea přijala a pochopila papežovu výzvu k pomoci chudým a potřebným. Na okraji korejského hlavního města se italský misionář již 16 let stará o lidi bez přístřeší, staré a opuštěné na ulici. Více v posledním příspěvku. Odpovězme na nářek chudých, nebuďme jako ti, co se vzdalují od prosících lidí, řekl papež František asijské mládeži během své návštěvy Koreje. V této třípodlažní budově v Seongnam, milionovém městě na jižním okraji Soulu, odpovídají na papežovu výzvu tím, že každý den distribuují až 550 porcí jídla lidem bez domova, starým a nezaměstnaným. Jsou zde k dispozici také sprchy, holič, možnost získat oděv i malá noclehárna. Je zde i zdravotní ambulance, advokát, poradenství při hledání práce i duchovní doprovázení. A také malá výrobna nákupních tašek. Je to Anin dům, který založil v roce 1998 otec Vincenzo Bordo, italský misionář oblátů neposkvrněné Panny Marie. Začal jsem s tím, že jsem se setkával s chudými, kteří mi řekli, máme hlad. Odpovědí bylo rozdávání večerního jídla. Pak jsem se zeptal, co budeš dělat zítra, nemám jídlo. Tak přibývali další porce a další, aby pokryli jejich potřeby. Další pak řekli, otče, je mi zle, potřebují lékaře, léky. Zkusíme tedy najít dobrovolníky mezi doktory, aby vznikla malá ambulance. Tedy všechno, co vidíte kolem sebe, jídelna, sprchy, holič, oděvy, právní poradna, psychologická poradna, to vše vzniklo na základě naslouchání lidem, kteří sem přišli se svými potřebami. A pak přišli i ti, kteří řekli, jsem schopen udělat toto, mohu to udělat pro chudé. A tak nastalo sdílení, odpovědi na potřeby a kdo něco měl, daroval to s radostí. To, co si přejeme, není pouze reagovat na primární potřeby, které jsou akutní. To samozřejmě děláme, ale navíc dát i možnost začít nový život s novou lidskou důstojností. Otci Vincenzovi pomáhá 600 dobrovolníků a Anin dům letos získal cenu HOAM, korejskou Nobelovu cenu v oblasti charity. Dobrovolníci jsou rozděleni do 30 skupin po 20 lidech. Dům je katolický, ale většina klientů i dobrovolníků nikoli. V Koreji je mnoho chudých, kteří nemají střechu nad hlavou, rodinu či práci. Žijí v nesnadných podmínkách a někteří to vzdávají. Myslím, že jim musíme pomáhat. Dáváme jim jídlo, oblečení, snažíme se je vzdělávat. Chodím sem pomáhat dvakrát za měsíc. Je to díky příspěvkům obyčejných lidí, které potkávám o nedělích a prosím je o příspěvek, že Anin dům může pokračovat. Je to vdovin haléř, který tomuto domu pomáhá. Naše zařízení nezískává podporu od státu, ale žije jen z toho, co lidé darují, aby se rozdělili s chudými, chápali je a měli s nimi soucit. Anin dům je také nízkoprahovým centrem pro děti z ulice, kteří jsou často opuštěni svými otci, kteří si založili novou rodinu. David byl prvním z těch, které otec Vincenzo našel na ulici před 16 lety, když utekl z dětského domova. Dnes pracuje jako prodavač pneumatik naproti domu. Když jsem přišel sem, bylo to moc krásné, protože jsem našel novou rodinu a přátelé. Někteří studují, jiní pracují. Začal tím pro mne nový život. Odcházejí z domovů, jsou opuštění, rozcházejí se s rodinou, kde zažili problémy, násilí, alkoholismus, chudobu. První snahou je smířit je s jejich rodinou, aby se vrátili domů, je-li to možné. Pokud to možné není, pomáháme jim, aby dokončili studium, udělali maturitu či se vyučili a začali nový důstojný život. Toto je jeden ze čtyř domovů, které spravuje Anin dům, kde žije 40 chlapců jako je Kim.
Přecházel jsem z jednoho dětského domova do druhého. Prošel jsem jich několik. Pak jsem se octl na ulici a přišel jsem sem. Udělal jsem státní zkoušku, ale nejsem spokojený s výsledkem. Chci studovat ještě víc, přihlásit se na nějakou kvalitní univerzitu a pokračovat ve studiu. Tento dům v Soulu je ohrožen tím, že má smlouvu o užívání nemovitosti jen do roku 2018. Jít někam jinam znamená to uzavřít, protože nemáme, kam bychom šli. Nikdo nechce zařízení tohoto typu blízko obytných domů, proto se modlíme a důvěřujeme v Boží pomoc. Confidiamo nel Signore.